Ahoj, zdraví vás Matěj a dneska se pustíme do The Sims 3 Obludárium. A už budu hrát za moji rodinu, kterou už jsem jakoby měl. Hraju za svoji soukromou rodinku. Jinak na ostatní dodatky budu natáčet normálně. Normálně vytvořený budeme spolu tvořit. Už příště budu dělat posetnění, až končím tuhle sérii, tak bude posetnění. Tam jsou kudíři, jedy, jsou i tady, ale já jsem se rozhodl za upíra nehrát. Nějak jako, jak nesmí na to sluníčko, no, je to takový veličené. Jako jo, baví mě hrát za upíry, ale chybí to sluníčko. I když Moonlight Falls sluníčko jako se mi nezdá, že by bylo. Tak prostě oni tam to spávají v tom. Už mám představen. Jestli někdo kouká na Defy, tak je asi bude znát. Mám 2 kluky, bude znát asi. Nevím, jestli fakt budu to znát, ale to jdem pustit. Já se na to těším, dneska už jsem hrál. Trochu jsem už tam zkoušel. Tak. Těším se na to. A jestli budu dát nastažení, já nevím, asi já nebudete chtít nastažení. No ale dal bych jenom tu semínku, protože ty 2 kluky si můžu stáhnout od Defy, takže asi jenom tu holku. Jmenuje se Claire Mrs. A těším se na to. Čep. Šup. Trvá dlouho, come. A potom po The Sims 3 posetnění budu ještě natáčet The Sims 3 hrátky osudu. A potom budu dělat asi bonusový videa na nějaký kolekce. Potom když tak natočím nějakou sérii na dodatek, asi do budoucnosti udělám. Budu mít i mikrofon, takže asi budu víc slyšet, než se podle mě slyšet. Takže tak. A šup. To se vám prostě Tak šup. Znám, že to tak moc dlouho. Come on. Ach jo, nejsou moc pomalý. Těším se. Budu mít asi za týden 1000 Obludárium. A asi tak. Já představím asi jen semínky a ukončím to. Potom další díl bude potom a tam už se pustíme do té hry. Šup. Pohni, prosím. Prostě dneska to chci natočit. Tak šup. Come on.
prostě chci dotočit tohle. Tak vám jenom ukážu ty snímky a ukončím to. Tak a jsem tu a to je náš první snímek Charlie Sheen Record má to říct přání stát se astronautem. Ale já ho dělat zpěváka, takže tak. A bude to prostě zpěvák. Teď se mi koukám to naší. To je překvapně, je to víla. Budeme se ale zbudit. Come on, bud se. Takhle vypadá náš další snímek spálení, takže tohle třeba nevypadá. To nebudu vidět už. Nechce. A to je naše Mrs. Čarodějka. To jsem vám říkala. To je hodná, ambiciózní, má štěstí. Tak ahoj, jsem končím.